Zdar! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku. No a dneska vám představíme chystanou novinku Klub sběratelů. Klub sběratelů je hra, kterou děláme z Mighty Boards, od kterých jsme loni vydávali Vesničku. A z téhle hry, když nám ji ukázali, jak jsme byli hnedka nadšení. Ona je to výrazně snazší hra, která se dá odehrát třeba za hodinu, byť jsem viděl party, kteří to hrajou výrazně díl. Fakt? Já jsem to učil na horce a oni to hráli 2 hodiny. A jako, nevím proč, ale bylo to tak. Je to pro 2-4 hráče a je to tetrisová hra, trošku tetrisová, protože vy si budete hrát za sběratele umění a budete si tady chtít naskládat co nejhonosnější sbírku. A tu sbírku tvoří takovéhle obrazy různých velikostí a zároveň si o obrazek můžeme říct, že v té hře jsou obrazy 4 různých typů a vtipné je, že oni ty obrazy odkazují na nějaký jako klasický obraz. Já nejsem takový fanoušek výtvarného umění, abych je všechny poznal, ale tady Monolízu s kloboukem to asi tak pozná každý. Takže jsou to vlastně jako trochu předělaná klasická díla. Tohle vypadá jak nějaký Warhol, čistě od pohledu. Jako najdete to tam, pokud máte rádi umění, tak tam těch odkazů najdete skutečně jako spousty. A i pokud ho nemáte rádi, tak na spoustě těch věcí tam najdete něco jako roztomilýho. Třeba já tady mám krajinku, což je jeden ten typ obrazů, a tady je prostě medvědice s dvěma medvědicima, který tam prostě lezou někde po Fagaraši nebo něčem takovým. Tak a vy si budete tuhle stěnu budete chtít co nejvíc zaplnit. Každopádně není to tak snadné, protože zase, když budete vybírat velké obrazy, tak za ně budete mít méně bodů, protože za každý obraz nějaké body budou. A to je další vtipný element té hry, protože během té hry se hodnota těch obrazů bude měnit. Mm-hmm. Vlastně každé kolo začíná jeden hráč jako začínající hráč totiž vybere, o jaké obrazy, on se podívá jenom na velikosti těch obrazů, takže dejme tomu, že já bych řekl, že půjde nám o tyhle dva obrazy, nesmím se na ně ještě dívat, a můžu vybrat jakékoliv kombinace velikostí. A teďka, bude to fungovat tak, že teďka je to vždycky o jeden obraz víc než je hráčů. My s Anekenem máme, nebo každý hráč má k dispozici tady tyhle bidovací karty od 1 do 20. S tím, že ty se vám nevrací do ruky a pokud tu kartu jednou zahrajete, tak už prostě ji znova nepoužijete. A čím vyšší číslo dáte, to znamená, jak se podíváte, jak moc, který ten obraz jako zrovna chcete, tak já třeba to vyberu takhle, porovnáme. No, to je náhodička. Tak teď by rozhodovalo to, kdo má jakou kartu pod touhle, tak dejme tomu, že já jsem tady tenhle obraz chtěl hrozně, zahrál jsem 20. A jako první si vyberu jeden obraz, mně se líbí tenhle, mně se líbí tady ten 8-bitový počítač. A Reken si vybere ten druhej. Já tady mám Los Angeles a jsou tady andílci. No a tenhle třetí takzvaně propadne do muzea, což ale znamená, že prestiž tohohle obrazu, nebo tohohle typu obrazů, to znamená tohle jsou tedy zátiší, se zvedne o velikost toho obrazu. Takže žlutá by teďka hodně poskočila, protože 9 je největší velikost obrazu, no prestiž obrazu, o kterou můžou skočit. A tímhle způsobem se vlastně určuje, který obrazy budou jak hodnotný. Protože za ty nejhodnotnější bude za každý 5 bodů, za ty méně 4, za ty třetí 3 a za ty nejméně prestižní obrazy budou jenom 2. No jenže pořád, když budete tam mít prostě takovéhle obří obrazy, tak se jich vám tam nevejde hodně. Takže občas budete chtít použít nějaké malé obrazy a nebo dekorace. Protože kromě toho, že ty obrazy jsou 4 typů, tak mají 4 typy rámů. A pokud se vám podaří správně nakombinovat rámy k sobě, tak za každý stejný rám, ke kterému přidáte obraz, když přidáváte obraz, tak za každý stejný rám jiného obrazu, kterého se dotýká, dostanete dekoraci podle té velikosti. Takže teoreticky jdeš získat 4, to jsem nikdy neviděl, kdybyste to tak měli dobře vykombinovaný.
ale můžete, prostě jedničky a dvojky jsou běžný a těma právě zaplácáváte ty malý místa, kterýma si to vyplňujete, navíc jsou za to automaticky body na konci hry. To jsou různý vázičky, hodiny, talířky, který si vlastně prdnete na tu stěnu. Zároveň to ještě není tak jednoduchý, protože snadné je v této hře udělat takzvané fopa, což je přímo pravidlový termín, a ten nastane? Ten nastane v okamžiku, kdy máte dva obrazy stejného typu, který sousedí. Takže já tady fopa mám tady dvě krajinky, které jsou vedle sebe, to znamená, že tyhle obrazy neskorujou body. Tak, což vás jako výrazně bolí. To je něco, co vlastně to jako fakt nechcete. Dělat ty fopa, takže často vlastně to determinuje to, co si tady budete vybírat. Plus vlastně ještě tady získáte bonus za tady tenhle proužek, za ty obrazy, které jsou v té ideální výšce na koukání na stěnu, tak to vlastně získáte body za ně. Jo, pokud tam máte ty obrazy, které jsou na té prestiži nejvýš, mm-hmm. tak za ně dostáváte 3 body navíc. Přesně. Zároveň ale se s tím dá docela hezky pracovat, protože se vám občas může stát, že opravdu tam není obraz, který byste mohli nějak rozumně umístit, tak ještě máte jedno takové jako místo pomocníka, což je nějaký jako držák, které můžete jeden obraz přiřadit a až později ho umístit na stěnu. Tak, abyste třeba nezpůsobili fopa a podobně. Tak a je to právě jedno místo. No, tam to dát nesmítně. A to je téměř vše, přátelé. Takhle jednoduchý to je. Hmm. Na konci se skóruje to, jestli máte zaplněný všechny rohy. Pokud by se někomu podařilo zaplnit tu stěnu celou, což je dost fakt jako dost těžký. Já jsem to ještě neviděl. Já si myslím, že jsem to jednou viděl. Jedno místečko scházelo. Ale ono to chce hodně dobrý plánování, protože vy tam dost často musíte ten obraz umístit tak, aby vám dal přesně tu dekoraci, která to doplní. No takže... mě minule k tomu scházelo málo, ale sovka mi vyžrala ten obraz, který jsem potřeboval k tomu, aby získal jako dvojí potvoru, kterou bych to zaplácl, a získal jsem vlastně jenom jednu potvoru, takže mi to tam zůstalo takhle. Jedna blbě, ti tam zůstala. Jo. Zároveň samozřejmě ty obrazy na sebe musí navazovat, to znamená, že nemůžete skládat z každého rohu, ale musíte navazovat na to, co už tam máte. Ale vlastně pravidlově je to velmi jednoduchý a elegantní, hrozně hezky to vypadá. Kromě toho, že na každém tom obrázku najdete nějaký ten jako gimmick, tak to má vyřezávanou krabici, což mně přijde jako strašně dobrý nápad. Jo, tohle je plastický a hrozně hezky to vypadá. V tom dňurky. Zároveň to má praktický inzert, takže vy prostě jednoduše se tady můžete podívat. Zároveň se mi hezky líbí, jak oni tu velikost těch obrazů oddělili těma výřezama. Jo, takže tady, jak vidíte to vroubkování, tak si snadno spočítáte, že tenhle obraz je vysoký 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, takže, ale samozřejmě v pravidlech je, že si můžete i ten obraz jako přiložit, jestli se vám na vaši stěnu hodí. A tady je hezky udělaný ten insert, tak aby ta nabídka byla prostě jako funkční při té hře. A to znamená, že si přímo odsud vybíráte ty jednotlivé obrazy a na konci, když to budete sklízet, to jenom za... zamícháte ty jednotlivé hromádky a máte to připravené na další hru prakticky. A ještě to má jako takový hezký semišovej potah. No a to je skutečně vlastně všechno. Na konci si spočítáte ty body podle těch kritérií. Přesně tak, podle prestiže těch obrazů, podle toho, jestli to máte v té správné výšce a kdo jich má nejvíc, tak vítězí. Jo, za mě je to strašně příjemná rodinná hra, která má snadný pravidla, ale zároveň se tam toho dá dost vymyslet a moc hezky to vypadá a moc hezky se to hraje. Takže mrkněte na předobjednávky k téhle hře a pokud jste to ještě nezaznamenali, tak máme k téhle hře Let's Play, takže se můžete podívat na další video, kde vysvětlím pravidla komplet a můžete se podívat, jak to hrajem i s nějakýma většíma detailama na ty herní desky a podobně. Super. Tak jo, hrajte hry, hrajte třeba Klub sběratelů. A klidně i sbírejte umění. Tak, nebo deskovky. Tak jo. A mějte se hezky. Mějte se parádně, ahoj.